Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Dnes máme pátek 13. srpna 2021. Já vás vítám u pořadu, který je společný se studiem Itálie, tedy Studio Kladno a Studio Itálie. Dneska vás čeká takový experiment z terénu, protože Monika Piloni, která je v České republice, cestuje zároveň s kampaní SPD v Libereckém kraji. Já tady mám vedle sebe Martina, ten vám chce k tomu také něco říct. Já bych to doplnil. Jedná se o pořad Studio Itálie zpravodajské pilulky, tentokrát živě, ze zajímavého setkání v Libereckém kraji. Takže vítejte. Mm-hmm. Tak to je skvělé, Martine. My víme, že Monika v současné době cestuje, je v autě a během čtvrt hodiny by měla být na Doxech, kde bude setkání SPD se svými představiteli, kteří jsou na kandidátních listinách, konkrétně s panem Jaroslavem Foldinou, se kterým by měla udělat živý vstup. Ale to je všechno otázka dvou hodin. My sami nevíme, jak se všechno bude odehrávat, co na nás čeká, ale co čeká vás, vám řekne teď Martin, protože je tady připravené na tu čtvrthodinku, co Monika cestuje, tak je tady připraven takový program. Je tady takový záznam z petičního stánku SPD v České Lípě. Chtěl bych teda uvíst, že se nám teda nepodařilo úplně to sestříhat, takže omluvte případné nedostatky. To a my doufáme, že budete i s námi spokojeni z dnešního experimentálního vysílání živého. Je to trošku taková změna, aby to nebyla stále taková ta nudná jednostrannost, takže dneska opravdu je všechno akční a vše se tvoří za pochodu. Martine, já ti dávám slovo a ty budeš teď zřejmě. Tak, já bych uvedl ten záznam, takže my se ho teďka poslechneme. Já vás zdravím z České Lípy tentokrát, milí posluchači. Přijela jsem do České Lípy, aby jsem podpořila SPD na petičním stánku. Musím říct, že je velmi pěkné počasí, je tady mnoho lidí, jak můžete slyšet, tady ten šum a rozruch v dobrém slova smyslu. Je tady hodně lidí u stánku, lidé podepisují petici. Máme tady petici, která je petice za zachování české koruny jako měnové jednotky České republiky. Možná jste zaslechli známý hlas jako podpora. Přijel na tento petiční stánek také poslanec SPD Jiří Kobza, který právě vysvětluje jedné paní, která podepisuje, odpovídá na otázky. Takže jakmile bude volný, tak se ho můžeme zeptat také na jeho názor. No, každopádně musím říct, že je tady opravdu velké zastoupení a můžeme se teda třeba někoho na něco zeptat. Takže máme tady Martinu Lejnarovou. Jakou máš funkci, Martinu? Já jsem předsedkyně oblastního klubu SPD Česká Lípa. A můžeš nám říct, co si myslíš trošku o této situaci? Vidím, že je tady mnoho lidí a podepisují, hledají různé informace, takže si můžeš říct si něco o tvém dojmu? Tak my tady v České Lípě vždycky máme perfektní lidi, chodí, při každý petici chodí vlastně podepisovat, hodně se s námi baví o situaci ať covidové nebo ekonomické, co se týká v České republice. Chtějí vlastně vědět náš program, který my vlastně máme, nejenom volební, ale i ho máme pořád vlastně. Takže, a jsou seznámený hodně nám tady fandí. My jako máme opravdu jako SPD, tady máme hodně příznivců. Je to vidět i při volbách. Já to vidím i tady u toho petičního stánku, toto je podruhé, co jsem přijela do České Lípy a vždy tady byl, musím říct, opravdu nával a lidi jsou tady příjemní, usměvaví. Teďkon vidím, že se nám tady asi uvolní i
Jiří Kobza, tak se ho půjdeme na něco zeptat, takže jdeme dál. Takže tady do Svobodného rádia nám bude odpovídat kdo? Dobrý den, tady krajský zastupitel Libereckého kraje Libor Křenek. Já vás zdravím. Takže vidíte to samé zajímavé osobnosti a co by si nám řekl ty o této situaci? Již jsem říkala, že tady vidím spousta lidí, chodí podepisovat, chodí se ptát na informace. Chtěl by si něco říct z tvé zkušenosti zde nebo něco jiného, co máš na srdci? Tak obyvatele České Lípy hlavně trápí to, co je tady všeobecně známo, to znamená, že jsou tady v neuvěřitelným špatným stavu jak silnice, tak i chodníky. Před chvíličkou tady přišla dokonce paní, která měla zlomenou ruku, dokonce si i stěžovala na radnici, že se jí to stalo díky tomu, že jsou tady v takovém stavu ty chodníky, v jakým jsou. Bohužel radnice na to nereagovala a já se ani nedivím. Po té, co se stalo, že byli ano, v podstatě v Libereckém kraji opomenuti, to znamená, že už nejsou ti, kteří tady můžou nějakým způsobem ovlivňovat finance, no tak se stalo, co to znamená, že můžou tady fungovat pouze v České Lípě. No a těch financí tady v České Lípě, díky tomu, že z Liberce toho moc nepřistane, není příliš mnoho. Takže tak. Ano, to je velice důležitá připomínka a je to vlastně věc, která slouží úplně všem bez toho, aby někdo mohl říci nebo nějakým způsobem poukazovat i na stranickou příslušnost, takže tady vidíte, že SPD opravdu myslí na všechny. Takže já se půjdu podívat dál, já ti děkuji. Rádo se stalo. Děkuji, takže půjdu se podívat, kdo by nám dál něco mohl říci do rádia. Tak tady mám dalšího mladého muže v blízkosti. Co by si nám řekl ty, chceš se představit? Jmenuji se Lukáš Lejner a jsem z České Lípy. A my jsme, seš tady na petičním stánku, vidím, že znáš hodně lidí, seš velice akční, takže jsi spokojený z toho, jaká je tady účast. Jo, určitě účast je tady dobrá, ono vždycky v té Lípě, jakoby to se to drží, jakoby tady v kraji, jako na těch prvních místech, no. Takže paráda. A teď už možná můžeme se zeptat něco našeho poslance SPD Jirky Kobzy. Takže já jsem tady četla název petice a já bych se tě zeptala, jestli k té petici můžeš něco říci. No, můžu, protože náš odpor proti euru, proti zavedení eura je dlouhodobý, stálý a je to základní pilíř, jeden z základních pilířů vlastně našeho programu. Jde o to, že vlastní měna umožňuje aspoň částečnou ochranu naší ekonomiky, protože v momentě, kdybychom zavedli euro, tak ztratíme jakoukoliv možnost ovlivňovat export, ovlivňovat dovoz a v podstatě bychom se stali bezmocnou hříčkou v rukou Evropské centrální banky a případně jejich nadřízených složek měnového, Mezinárodního měnového fondu a podobně. A z toho důvodu vidíme jako nezbytné uchování naší měny, uchování české koruny a také z toho důvodu, že minulé vlády i současná vláda podepsali řadu rezolucí a řadu paktů jako fiskální kompakt, podepsali víceletý finanční rámec Evropské unie, které sice teď v tento moment se na nás nevztahují, ale v momentě, kdybychom šli do eura, tak to na nás spadne jako klec a obsahuje to závazky, které do značné míry dál omezují naši suverenitu a možnost řídit si svoje věci podle svého. Takže my naprosto jednoznačně a nahlas a v jednom kuse říkáme euru ne. Správně, naprosto souhlasím, vidím, jaké problémy s tím má Itálie, jak tam lidi, mohu si dovolit říci, vyloženě s tím eurem schudli. No a já bych se tě ještě zeptala, viděla jsem, že jsi odpovídal na otázky, jestli můžeš říct takhle, na co jsi byl tázán tady na tom petičním stánku. No, já jsem chtěl ještě dodat jednu věc, že vlastně, když zaváděli euro v Německu, tak euro, jak říkají,
ji překřtili na Toiro, protože všechno se zdražilo. A v Rakousku, když zaváděli Euro, tak ho překřtili na Štojro, protože se jim zvedly daně. Jo? Takže s tím mají velké zkušenosti. No a tady na stánku já jsem přijel podpořit vlastně svoje kolegy z České Lípy tady na vlastně zavedení, na zahájení kampaně, a bavili jsme se s lidma na téma seminářů, které jsme dělali ve sněmovně na jednotlivé téma, které se týkaly ať už vymahatelnosti práva, svobody slova, děti a drogy a podobně. Spojil jsem to i s autogramiádou svojí knížky Z kůží na trh, kterou jsem vydal, což je sbírka mých článků, rozhovorů a politických esejí. A vůbec, i když to je poměrně dlouhá cesta se sem dostat, hlavně okolo České Lípy, kde je všechno rozryté a všude se stojí na semaforech, tak přesto všechno jsem rád, že jsem tady, a děkuji kolegům, že mě pozvali. To je skvělé, já jsem také ráda, že jsem mohla přijet, protože speciálně zde jsem vždycky se cítila dobře mezi sympatizanty a mezi členy SPD. Tak a máme tady někoho dalšího, kdo by nám něco řekl. Půjdeme se zeptat tady. Začíná to být docela extrém. Můžu se tě zeptat do rádia, jakou vidíš účast tady, na co se tě třeba lidi zeptali? No, lidi se ptají, na co podepisujeme ty petice, je s nima dobrá rozmluva, dáváme dárky za to, že se podepsali, a jinak je to úspěšný, už máme 4 archy. No, to je asi tak všechno, co bych řekla. Tak to je skvělý, takže vidíte, to je velice aktivní paní, kterou jsem tady viděla již minulý rok, když jsem se tady setkala, a podle toho, co jsem se dozvěděla, tak opravdu nevynechá žádný petiční stánek. Můžu se zeptat tady ještě dalšího mladého muže na stánku. Vypadáš velice odhodlaně. Odhodlaně, jo, ale moc do rádia, teda se mluvím poprvé. Tak to vždycky je nějaká první možnost, že jo. Tak chtěl bys si něco říct, co se týče teda programu SPD, nebo třeba tady svých zkušeností na stánku, na co se ptají lidi a tak dále? Lidi teda hodně zajímá povinné očkování, že to jim vlastně strašně vadí, že může být zavedeno, tak to se strašně bojí. Jinak jakoby volební program SPD je pevný, jak ho máme, teď tady podepisujeme třeba petici za zachování české koruny, aby tady prostě nebylo zavedený euro. A už asi nevím, co bych řekl úplně. Tak to je velice důležitý. Ano, to je dneska naprosto důležitá záležitost, protože opravdu jde o všechno. Jakmile jeden stát ztratí svoji měnu, tak už se de facto nedá ani mluvit o státu. A já teda tímto vstup z petičního stánku ukončím. Vidíte, že tady se opravdu slyšet spousta rozhovorů, protože občané se tady zastavují a i mezi sebou diskutují o různých věcech, takže je to opravdu velice úspěšné, a já vám ještě potom nahraji další vstup z DOXu a uvidíme, jestli vám budu moct podat zase další nějakou zajímavou reportáž. Takže tento úsek z toho odpetičního stánku v České Lípě tímto ukončím. My jsme tady zpátky ze studia Kladno po krátké hudební přestávce a po vstupu Moniky Pilony, který byl přetočený z České Lípy, kde jste mohli slyšet zajímavé lidi, včetně Jirky Kobzy. Já doufám, že s Jirkou Kobzou se ještě uslyšíme i v tom dalším živém vstupu s Monikou Pilony, který by měl být navázán za několik minut,
až Monika dorazí na to správné místo a nastaví si svoje technické možnosti a vybavení, ano, aby mohla vůbec s námi se spojit. Takže Martine, jak se ti líbil ten bylo vstup? Bylo to takové zajímavé a mě teda vystoupení Jirky Kobzy, samozřejmě lidé tak přišli, že jo, podpořit tu petici, podívat se na stánky, že nikdo může říct, že to nebylo zase až tak jako důležité, ale také vidět, že lidé mají zájem a že je potřeba také dát prostory těm obyčejným lidem, nejenom těm top hostům. A já si myslím, že to je potřeba, aby tohle to zaznělo. To znamená, že si tady na něco nehrajeme, že SPD má tu podporu obyčejných lidí a je potřeba prostě teďka před volbama zabojovat. Hodně pracovat. Já myslím, že i tohle pochopil třeba Andrej Babiš a dokonce teda i Ivan Bartoš, že začali dělat takovou tu podobnou taktiku předvolební, protože oni vidí, že SPD roste, byť k nelibosti právě těchto stran, ale je to nezadržitelné, prostě SPD má skutečně rostoucí preference, což je výborné. Jenom se o tom nesmí moc mluvit mainstreamu. Ty to mají zakázané, aby tyto preference v reálu ukazovaly. To je všechno, je to přizpůsobené těm požadavkům, které jsou na tyto mediální organizace uvalovány, protože všechny někdo platí. Že tak, že podle toho ty výsledky také vypadají. Ano, Martine. Já bych tomu dodal, samozřejmě, že jsme rádi, že SPD posiluje. Nicméně jsou tu takové ty tendence prostě to vzdát i od různých takových našich posluchačů. Říkám, je potřeba prostě zabrat, protože váš hlas všech má prostě sílu a není potřeba jenom prostě čekat na ty volby a hodit ten hlas. Je potřeba se přihlásit do Svobodného rádia na e-mailovou adresu studia Kladno, to znamená studio.kladno/svobodné-radio@seznam.cz a objednat si vlastně náš takový YouTubeový zpravodaj, to znamená seznam všech zajímavých pořadů, který prostě vám budu zasílat každý týden a bude potřeba, abyste ho šířili jak po e-mailu, protože to je základní komunikační internetový prostředek, který prostě ovládá většina lidí, tak i tyto pořady šířit, ty odkazy na ty pořady šířit po sociálních sítích, Facebooku, Twitteru, VKčku a tak dále. Je to opravdu důležité, aby co nejvíc lidí si tento zpravodaj prostě objednalo a já vám to velice rád budu zasílat a pak je na vás, jak to budete šířit. Je opravdu potřeba, aby tato práce, ke které se přihlásíte, abyste ji dělali nejlépe aspoň několikrát do týdne, protože aby jsme opravdu hlas Svobodného rádia a hlas i jediné vlastenecké strany v parlamentu, která má sílu něco ovlivnit, dostali co nejvíc mezi lidi. My to říkáme už dlouho, pošli to dál. Je potřeba šířit tyto myšlenky, je potřeba šířit to, že SPD jako jediná vlastenecká strana, skutečně vlastenecká strana má šanci ovlivňovat to, co se bude dít, zákony, všechno dění v parlamentu, je to na nás. Na nás, na všech, abychom tento tlak pomohli zvětšit, aby těch poslanců bylo co nejvíce a aby se prosazoval program SPD, který je výborný. Já vím, že kolem sebe vidím takové různé rejpaly nebo lidi, kteří prostě váhají nebo mají nějaké námitky, ale to je tak skoro bych řekla taková česká specializace, kdy prostě všichni si musí zanadávat, kdo nenadává, není Čech, ale když dojde na lámání chleba, když je potřeba zabrat, tak ten český národ má obrovský potenciál a my jsme jeho součástí. Záleží to opravdu na každém z nás, jak bude vypadat složení vlády po volbách. Je to na každém jednom z nás. A opravdu nelze spoléhat na to, že si část vlastenců udělá něco, nějakou organizaci typu vlastně Milion chvilek a pak bude pomocí demonstrací po volbách různě takzvaně
určovat politické směřování. Ano, no to jde do určité míry, když se skutečně stane nějaký brutální zákon, ale jako opravdu, já nevím, jak by si mnozí lidé to představovali, tak uděláme nějaké to sdružení a budeme demonstrovat. No ale vidíme sami, že vlastně na těch demonstracích je minimum lidí. To znamená, že jediná šance je podpořit jedinou vlasteneckou stranu, která má sílu dostat se do parlamentu. A jak říkal Tomio Okamura, skutečně, když budeme volit jiné strany, menší, tak se stane, že ty strany se z největší pravděpodobností do toho parlamentu nedostanou. Ta pravděpodobnost je 99% a váš hlas propadne Pirátům, v lepším případě ANO. Ano, je to tak. Takže je potřeba si uvědomit následky svého hlasování a mít zodpovědnost za to, co učiníme. A to, na to je potřeba mít zřetel. Nemusí se nám leco slíbit, ale lidi, prosím vás, fakt, jako tyhle volby, ty jsou zlomové. A to, co se tady řítí, vidíme to kolem sebe v Německu, vidíme to ve Francii, ve Švédsku, no. Takže to nám musí být takovým vodítkem i k tomu, jak máme se zachovat při volbách a dobře si to rozmyslet. Protože pakliže bychom měli dopadnout jako Německo a čeká nás v nejbližší době to, co čeká i je, a to je chalifát, protože ten přísun těch migrantů a hlavně demografické změny, které vyplývají z toho, že tito lidé mají vlastně muslimové několik manželek, prostě a potom teda mnoho dětí, desítky dětí třeba, takže to všechno ovlivňuje tu budoucnost toho, kterého státu. Ano, někteří lidé si můžou říct, no tak těch migrantů zatím tady tolik není a ten nějaký ten tlak, aby tady nebyli, tak to zatím nějak funguje, ale ono nám samozřejmě hrozí i totalita ze strany různých vlastně těch opatření vůči koronaviru, které jsou přehnané a neadekvátní. Takže skutečně bychom se mohli dostat do situace, že vlastně lidé, kteří nebudou očkováni, tak budou totálně segregováni od ostatní společnosti a člověk člověku se de facto stane vlkem, protože se lidé rozdělí na dvě skupiny, na očkované a neočkované. Mm-hmm. Já, víš, asi takhle, já jsem demokrat, který prostě nechává lidem svobodnou vůli a jejich názor, já jim ho neberu. Někdo prostě řekne, ano, já, tak jak se mi to včera stalo, když jsem se ptala svého známého, ten mi oznámil, že má druhou dávku vakcíny a já se ptám, a proč jsi to vlastně nechal, tak on mi řekl, protože chci mít klid, v klidu žít, takže takto jednoduše chci mít klid, nechá se naočkovat, uvidíme, jak dlouho ten klid mu vydrží. Já mu přeju, aby to bylo co nejdéle, protože já všem očkovaným přeju, aby byli zdraví a aby prostě nějaké následky, vzhledem k tomu, že ta vakcína je podmínečně schválená, neví se, jaké budou dlouhodobé následky, nebyla nikdy testovaná na zvířatech, kde ta reprodukce jedinců je mnohem rychlejší a dá se tam lecos vysledovat. Takže uvidíme. A říkám, přeji všem, kteří se nechali naočkovat skutečně ten normální život, nechme je žít a to samé chci i od nich, aby i oni nechali ty neočkované žít v klidu, aby jim nenutili vakcínu a aby prostě dokázali žít s tím vědomím, že ti nevakcinovaní mají stejná práva, jako mají oni, protože vše je na dobrovolnosti. Nicméně já se zeptám Martine, protože čekáme na Moniku a na její živý vstup do vysílání, jak to vypadá. Zatím nic, se nehlásí to Monika. To bychom tady slyšeli, ale jinak já jsem chtěl říct tomu tvému známému, on chce mít klid, ale bude se tady zavádět takové ty věci jako Green Deal, což znamená zvýšení daní, já nevím, tady se dokonce mluví o tom, že by mohly být i díky tomu zdražení elektriky, případně když by se tu zavedla ta elektromobilita, tak by se nastala taková věc, že by mohly nastat i výpadky proudu. A mě by teda zajímalo, co by teda on potom podstoupil dalšího, dobře, tak už je teda vakcinován, už je teda tak jako správně, už by měl mít ten klid, a co teda bude?
bude si muset pořídit nějaký ten elektromobil, jestli na něj teda bude mít, no, to je otázka. Tak je to automechanik, Martine, takže asi elektromobil určitě ne, považuje to za blbost, jo, za slepou uličku. Tak uvidíme, tak on si ještě vždycky opraví i nějaký ten starý vehikl a dokáže s tím jezdit. Otázkou je, jak budou drahé pohonné látky, no, pohonné hmoty. To je další věc, ale Green Deal je opravdu neštěstí. Podívejme se na Evropskou unii a zeptejme se, zda prosperuje, nebo jestli její výkonnost klesá. A my víme, že HDP Evropské unie klesá, protože, tak jak to řekl Viktor Orbán, není tady žádný rozvoj k lepšímu. Ne, tady je stagnace a to je právě to, ten velký problém. Navíc euro prospívá akorát Německu, myslím Holandsku, a vydělává na tom snad i Rakousko, ale ostatní země těm euro není výhodné. Vzhledem k poklesu jejich ekonomiky se by bylo potřeba, aby devalvovali měnu a u eura to nelze, takže ty dopady potom jdou přímo na sociální oblasti, na kulturu, na zdravotnictví, protože Mezinárodní měnový fond chce, aby tyto země aby šetřili, protože oni jim povolí jenom určité procento toho propadu, jdou do mínusu a víc jim netrpí. A podmínkou je právě to, že ty sociální oblasti a ty další, které jsem vyjmenovala, tak budou škrceny. Proti tomu byl právě Matteo Salvini a to byl také jeden z důvodů, proč musel být odstraněn. Dobře, tak. Já bych tady, mám už tady dobrou zprávu a špatnou pro škarohlídy, kteří si mysleli, že tady budeme teďka vyjít nějaký ten hovor 2 hodiny, jenom sami dva, že Monika už je připravená. Já jdu zavolat. Dobře, dobře. Jinak já jenom dodám, že vysílání je do 19 hodin. Od 19 hodin vysílá Zdeněk Chytra ze svého studia Berlín. Tak, my se teďka slyšíme s Monikou. Moniko? Ano, já slyším výborně. A vy? Ano, my tě slyšíme také dobře. Tak, máš prostor. Jsem ráda. Moniko, už jsi dorazila, kde jsi, prosím? Já jsem v Doxech, jsem tady někde mezi lesy, je tady naprosto báječně. Ano. A tak jsem si tady našla krásné místečko v Chládku. Výborně. Jenom abych teda řekla, proč jsem tady, tak tady se vlastně zorganizoval takový sraz, sjezd SPďáků, a to nejen teda z tohoto kraje, ale napříč vlastně republikou, takže se očekávají i SPďáci z jiných teda krajů. Mm-hmm. Takže ono to propukne, ono to začne teď nějakým způsobem teda najíždět, takže já už jsem tady připravená, aby jsme si tady mohli povídat. Dobře. Tak nějak o všem bude. Ano, Moniko, já se zeptám, Doxy jsou takové rekreační místo, moc pěkné, právě v letním čase tam bývá hodně lidí, jak to tam vypadá, zda jsou tam tedy nějací rekreanti, můžeš mi, slyšíš mi? Jo? Ano. Je tam hodně lidí? No, tak my jsme na takovém speciálním místě, privátním místě, jsme tady vyloženě na místě, který patří právě někomu tady z těch lidí, ano, kde se konávaly trhy, mám takový dojem, takže bychom se tady otevřeli bránu a jsme tady v tomto areálu a prakticky tady teda nikdo jiný není, než teda ti, kteří jsou pozvaní a než ty teda, kteří postupně najíždějí. Ano. Moniko. Ale samozřejmě ještě teda, jako když se teda na to ptáš, tak samozřejmě cestou, když jsme sem jeli, tak jako opravdu bylo vidět lidi, typický rekreanti, turisti, i jako na procházce různě takhle se zahlídli, jo, baťůžek, někdo, jo, sportovní obuv a dobrá nálada. Ano. Moniko, ty jsi navštívila teda Českou Lípu a vůbec během svého pobytu si vlastně měla několik zajímavých střetnutí i rozhovorů. Co tě zaujalo během toho týdne na akcích SPD?
Ano, já jsem se snažila samozřejmě si to naplánovat tak, když už jsem teda tady, abych tady k něčemu byla. A samozřejmě jsem chtěla teda dát podporu SPD a pomoc i teda na petičních stánkách, tam, kde budu moc, a samozřejmě rozhovory. Takže včera například jsem se zastavila na parlamentu, kde jsem teda měla schůzku a udělala jsem rozhovor s Jiřím Kobzou, právě protože se v tuto dobu mluví hodně vlastně o Afghánistánu a o zahraniční politice, a jak víme, tak Jiří Kobza je specialista na tato témata, takže jsem viděla i jeho dva vstupy do České televize. Jeden teda byl natáčený vlastně před Starbucksem, ano, na Malostranském náměstí, a ten další šel po Skypeu. Mezitím jsme teda udělali rozhovor my, takže ten samozřejmě bude publikovaný, takže ho budeme určitě propagovat. Bylo to velice zajímavý a právě tam bylo řešený toto téma, co se týče teda toho Afghánistánu jako takovýho, ale nejenom to, samozřejmě tam byly i jiné informace. Ano. Takže to bylo velice zajímavé, ano. A shodou okolností, teda úplně náhodou, co jsem teda dopředu nevěděla, to jsem zjistila včera, když jsem teda měla naplánovanou Českou lípu, vlastně tu mám naplánovanou už dva týdny, když jsem se teda domluvila, tak jsem zjistila, že teda Jiří Kobza se zastaví a zastavil se teda i tady na petičním stánku jako podpora kolegům. Takže to bylo velice zajímavé vidět ho i v akci, ano, teda když se ho ptají lidé a on odpovídá na všechna možná témata, takže to opravdu bylo zajímavé. No, zastavila jsem se také včera večer právě na srazu SPD Praha, kde jsem teda poznala vlastně lídra kandidátky, kterého jsem neznala osobně, aha, teda, a byla jsem velice ráda, že jsem poznala všechny ty lidi, který vlastně prakticky skoro všechny znám a které jsme vlastně v minulých letech jsme se setkávali na různých akcích, a všichni jsme se teda shodli na tom, že nám opravdu ty srazy chybí a že to naše setkání se s lidma, kteří jsou vlastně na stejné vlnové délce, opravdu je neskutečně skvělý, a včera jsme si to opravdu velice užili. Měli jsme teda různé rozhovory mezi lidma, kteří tam byli. Takže jsem moc ráda, že jsem měla tu příležitost. Já se ještě zeptám, Jirka Kobza bude dneska také na Doxích? Ne, na Doxích nevím, byl jenom, byl teda pozvaný na ten stánek, na Doxy nemohl, protože měl jiné už teda naplánované, jiný program. Dobře. Takže ten na Doxích nebude. Já se tě zeptám, protože Jirka Kobza je skutečně specialista přes arabské země, je to arabista, je to člověk, který mluví arabštinou, takže je to skoro taková výjimka tady u nás. Jaký je jeho názor na Afghánistán, jestli může jenom krátce zmínit, protože určitě on jako odborník vidí věci určitým prizmatem, což nám laikům dáno není. No tak hlavně se řešilo to, nebo televize řeší to vlastně, co se týče těch vlastně lidí, kteří, těch překladačů, těch tlumočníků, ano, že jo? Ano. No a samozřejmě Jirka Kobza se snažil vysvětlit teda i v televizi, to jste všichni mohli včera slyšet, na ČT1, že co se týče teda těchto lidí, že samozřejmě pomoc, ano, ale pomoc jim tam, kde žijí, nebo eventuálně teda umožnit jim to, aby mohli žít právě v některým ze sousedních států, kde teda je samozřejmě stejná kultura, řeč a tak dále, protože tady by to opravdu ty lidi měli těžký. Mm-hmm. Takže no, tohle to je jednoznačná věc, je to záležitost, která je naprosto
lidem, který tomu rozumí, naprosto jasná. Hmm. Je to ale specifická záležitost a samozřejmě do Afghánistánu proudí humanitární pomoc z různých států. Myslím, že i Česká republika by měla v tomto směru tam pomoci, protože tam byla neúroda a tak jako asi toho jídla tam budou mít málo. Nicméně, jak správně říkáš a Jiří Kobza, ano, pomáhat se má v tom místě a hlavně oni sami Afgánci by si měli v tom tam zjednat nějaký, jak bych řekla, konsenzus, protože ano, asi těžko budou se navzájem jenom vraždit. To, že je tam takováhle situace, tak za to můžou Spojené státy americké a bohužel teda i Česká republika, která se na tom podílela. To je i naše vina České republiky, že zasáhla do konfliktu. Dá se říct, že to byl spor, vnitřní spor této země a nám nepříslušelo se do toho nikterak vměšovat. A bude, protože já vidím, že prostě tady se dělá stále stejná chyba, tak se domnívám, že i další chyby bude dělat toto vedení. A teď bych opět apelovala na všechny naše posluchače, aby pomohli ve volbách, aby se takovéhle excesy nedály už v budoucnosti, abychom měli vládu, která bude rozumnější. A záleží to na každém z nás. Uvědomují se tyto skutečnosti lidé, kteří přichází k těm petičním stánkům, anebo co je nejvíc zajímá, Moniko? Ano, u těch petičních stánků to jsem viděla osobně, jako lidi tam jako úplně nejdřív přišli, právě viděli petici a přišli se teda zeptat na petici a prakticky souhlasili všichni, kteří se přiblížili, ano, že je to věc nutná, zachování české koruny. A petici podepisovali, jo. Tam opravdu musím říct, že za tu chvilku se podepsali 4 archy, což není opravdu málo, protože ten petiční stánek tam vlastně byl odpoledne pouze několik hodin, takže to byl opravdu úspěch, ale lidé se ptali také na jiné programy, vyloženě na zajímaly je věci týkající se dokonce i právě vakcinace, jo, protože opravdu ty lidi mají obavy, aby ta vakcinace se nestala věcí povinnou. Jo, takže tam ty obavy opravdu byly tam ve velkém množství. Potom se samozřejmě lidé ptali, protože třeba Jirka Kobza tam přinesl různé brožurky z těch různých seminářů, které spořádali, takže tam se samozřejmě zajímali o ty semináře, o ty brožury, které tam byly, jako například to křesťanství nebo svoboda slova a tak dále, takže tam to samozřejmě vysvětloval osobně Jiří Kobza. Ano. A jinak i programy, ptali se, viděli tam noviny SPD, tak se tam ptali, viděli tam ty různé upoutávky těch potravin za určitý ceny, takže se tam dostávali informace na ty jarmarky, které pořádá SPD, teda potravin dostupných za české ceny, takže to lidi zajímalo, to se jim líbilo. Určitě. A ty noviny se opravdu brali. Takže to, co se týče teda jakoby potravin, zdravých potravin a dostupných potravin, to je vlastně věc, která zajímá naprosto všechny občany, bez výjimky, takže tam byl velký úspěch, co se týče teda těch novin a této reklamy nebo této propagace. Ano. A potom byli lidi, kteří bylo vidět, že třeba více sledují politiku, takže tam už potom různě diskutovali s členy SPD, kteří byli na tom stánku a tam už se chodilo prostě na různá specifická témata, jako například hodně se tam teda mluvilo právě o té české koruně, o tom euru, co by nás ohrozilo, kdyby jsme teda to euro vlastně přijali a tak dále. No a samozřejmě se tam potom mluvilo o volebních preferencích a
tak nějak musím říct, že jsem byla příjemně překvapena, jaký pěkný zájem ty lidé byli, opravdu musím říct i všech věkových kategoriích, od důchodců, mladších, jo, to jsem byla velice ráda, protože mluvili jsme o tom několikrát, že hlavně u těch mladších, u těch budoucích generací je potřeba, aby vlastně měli to uvědomění té budoucnosti, že oni sami vlastně se na tom budou podílet. Takže to jsem byla velice ráda. No a lidi byli milí, příjemní, nebyly tam žádné nějaké scény, že by někdo přišel třeba a napadal nebo nadával. Jo, opravdu mám z toho pěkný pocit, jsem ráda, že jsem tam byla a ty lidi tady z té České Lípy mám moc ráda, protože už jsem je poznala minulý rok, když jsem přišla pomoci na petiční stánek v září, mám takový dojem, takže jsem byla velice ráda, že jsem je všechny znova mohla vidět. Ano. On je tam vůbec krásný kraj, já to tam mám také ráda, já jsem jezdila do blízkého Sloupu v Čechách, jako dítě jsme tam jezdili a opravdu je tam moc pěkně a i pěkné koupání tam tehdy bylo, tak co si budem povídat, doksy u Máchova jezera to vypovídá, ovšem dřív se jezdilo vlastně na Mácháč, jako to byla taková nejnavštěvovanější destinace, protože se nejezdilo do zahraničí, takže Máchovo jezero bylo vždycky v létě v obležení. A ono tomu nebude teď asi jinak, proto já jsem se hned v úvodu toho našeho rozhovoru tady na to ptala, protože samozřejmě máš vytvořený vztah určitému území, krajině a tak dále, kdy, kam člověk jezdil třeba jako dítě. Já slyším, že tam máte někoho, tak povídej. Mám tady velice důležitou osobnost. Výborně. Aha, tak než se sejdou ještě další a budou chtít všichni zdravit a mít pozornost, tak já toho využiji. Mám tady Jaroslava Foldinu. Ano. Takže já bych mu předala slovo, aby nám řekl něco zajímavého a asi Výborně. Mu dám vyloženě volné téma. Dobře. Jo? Ano, my tady takže zdravíme pana poslance Jaroslava Foldinu a prosím, kdyby nám řekl něco pro Svobodné rádio. Ano, takže předávám slovo. Samozřejmě neslyšel, protože mám sluchátko, takže ano. Já ty pozdravy tady ze Svobodného rádia okamžitě tlumočím. Výborně. A tady předávám slovo, takže jestli mohu využít a může se říct cokoliv vlastně. Já zdravím Svobodný rádio, ale hlavně jeho posluchače, to já si myslím, že to je to důležitější, hlavně tedy všechny, co poslouchají teďko Svobodné rádio. Přijel jsem do České Lípy a do DOX na akci SPD, mám to kousek z Děčína, je to 45 až 40 minut cesty, takže vždycky, když se v České Lípě něco děje a oni mi dají vědět, tak já tam rád přijedu, protože tady je taková velmi akční organizace a myslím si, že to je strašně důležitý, protože do těch rozhodujících voleb a v těch půjde o všechno. Když se někdo ptá o co o všechno, tak já jim říkám, no právě o vás, o to o všechno a to jste vy, všechno, vy jste pro nás tím vším, to znamená lidé v České republice jsou pro nás tím především, proč tu politiku děláme. Já si myslím, že teď jde do klíčových voleb. Já samozřejmě vnímám, že teďko někdo říká, každý vždycky říká, že o těch volbách jde o všechno. No, ale teďko to není levo, pravej střed, ale teď je to střed mezi normálníma lidma a mezi šílencema. Já bych to přeložil do té češtiny. Je to střed mezi tradičním životem a tím neomarxisticko-progresivistickým životem, že budeme mít společný manželky, společný záchod a ještě 42 pohlaví k tomu. Takže a bude to hlídat policie, protože nikdo si nesmí nic jiného o tom myslet. Takže já si myslím, že to jsou ty volby, že to nebude ani tak o vejplatách a o tom, jestli to ty mzdy budou takový nebo makový, ale bude to o tom, jestli budeme žít normálně, anebo se všichni zblázníme, tak jak nám ty neomarxisti z Bruselu jak si nakazují, protože oni jsou ta elita, která ví všechno samozřejmě. A já si myslím, že ten Marx a neomarxismus, to je potřeba, aby jsme si řekli, protože někteří ty marxisti mě vždycky spílají, že říkají, my jsme, já říkám ano, vnímám, že Marx dělal politiku ekonomickou, v řadě věcí se někdy mýlil, ale především to dělal a říkal si, já to dělám pro ty masy.
Ale ty neomarxisti, to jsou elitáři, kteří říkají, my víme všechno nejlíp a vy masy nás budete poslouchat, nebo vám tou lžičkou tu hlavu rozbijeme, aby ten lék, co my vám pro vás připravili, vy jste hezky spapali. Já si myslím, že to musíme, tomu musíme zabránit a je potřeba prostě udržet tradiční rodinu, tradiční přístup k vlasti, k své společnosti. Ten multikulturalismus neexistuje, to je prostě fáma, to je zhuvěřilost a já si myslím, že tomu je potřeba se bránit, ale nevylučujeme spolupráci s jinýma kulturama. Spolupráce a hranice té spolupráce, ty jsou jasně daný, ale žít společně a dohromady, to prostě nejde. To prostě dokazují ve Stuttgartu, v Londýně, v Paříži, každý den v těch no-go zónách, ty lidi a ty parte, který tam visejí, ty ne, ale obchodovat spolu můžeme respektovat jeden druhého, tomu asi rozumím, to prostě můžeme mít výhrady, ale nemusíme si jen vzájemně sdělovat, takže my nejsme až takový idioti, jak si o nás tady říkají, že samozřejmě oni nás vždycky blokují na tom Facebooku, že naše názory se neshodují s tou komunitou. No víte, když se neshoduje pravda, když pravda je něco, co je té komunitě nepříjemné, tak to už je posun k totalitě. Já si myslím, že i o tom budou ty parlamentní volby. Takže dámy a pánové, vy všichni, co posloucháte Svobodné rádio teďko, prosím vás, zamyslete se nad tím, řekněte svým známým, ať jdou k těm volbám, ať si vyberou nějakou politickou stranu, která přemýšlí normálně, mají selský rozum, která chce zachovat ten tradiční způsob života, abychom se nezbláznili, protože už jsme si jednou tady prožili, že v Římě Germáni volili římského císaře a víte, jak to dopadlo, no a pak přišla další a další ten bordel, no konec říše římské, takže já si myslím, že abychom se zachránili v té Evropě, tak se musíme zbavit té Evropské unie, protože Evropská unie to není Evropa. Evropa to jsme my, to jste vy, co to posloucháte, vaše rodiče, vaše děti, vaši vnukové a pro ně tu Evropu musíme zachovat. Já vás všechny zdravím. To je skvělý. Děkujeme moc krát. Zdravíme také Jaroslava Foldinu, děkujeme za jeho slova a Moniko, věřit, nevím, jestli nás slyší pan Foldin. Neslyší, protože byl v tuto chvíli odvolán organizačně. Jasně. Takže jsem ráda, že jsme tady byli už na místě hned na začátku, protože jak víme, tak je to poslanec a člověk velmi oblíbený, takže jakmile začnou přijíždět další, tak se k němu skoro nedostaneme. Ano, ano. Tady vidíte, vážení posluchači, že to máme dobře zorganizované a že jste mohli díky této organizace a skvělé Monice Pilony slyšet Jaroslava Foldinu. Já bych k tomu jenom doplnil, že tady velice bojovného velice v náladě, ano. Opravdu naprosto skvělej. Kdyby, škoda, že tady nebyl ten obraz, protože opravdu stálo by to za to. Tak já se ho vždycky představím, protože on je jedinečný a je to výborné, že jsme ho mohli slyšet. Já bych tady jenom doplnil pana Foldinu v tom, že je potřeba volit SPD, protože ty malé strany, ty pěti strany, prostě to akorát spadne všechno demobloku a Babišovi a takové. Takže pozor, tady skutečně jediná šance pro nás, něco změnit, je volba SPD a nekompromisní podpora. No, je to ta jednota, o které neustále všichni mluví, jednota, ale ona to musí být bezpodmínečná jednota a ne říkat jedině tohleto a za tehdy. Prostě tady máme subjekt, který má možnost se dostat do parlamentu, víme, jak pracuje, víme, že Tomio Okamura tvrdě prosazuje svůj program, seč to jende, nikdy ho nezradil a to myslím, že je i taková garance, já mu věřím, protože my ho známe a víme, že je to člověk, který co řekl, tak vždycky prostě splnil. To jako je fakt, to je neoddiskutovatelné, že to je člověk, který si stojí za tím, co řekl. Ano, naprosto souhlasím. Já jsem velice ráda, že jsem měla tuto možnost vůbec mít tu možnost pomoci osobně svojí účastí právě v tak důležitém období, předvolebním období. Pro mě je to strašně důležitý, věřte mi, já opravdu jsem
nachystaná, že udělám všechno pro to, abych přijela do České republiky volit SPD, osobně já i můj syn. A já jenom doufám, jak už jsem to říkala včera, když jsem měla ten rozhovor s Jiřím Kobzou, že kdyby prostě opravdu nějakým způsobem nám zase zavřeli všechny cesty, tak už to mám zařízený na konzulátu v Miláně, že já prostě, my jsme rozhodnutí, že za každou cenu volit budeme, protože je to na nás, na každém člověku, protože pak, jestliže teda ty lidi volit nepůjdou, tak vlastně tím zavřou veškeré možnosti k lepším věcem, ke změnám lepším a vůbec nemůžou potom nějakým způsobem si stěžovat, že je něco jinak, než by si představovali. Ano, je to tak, my musíme zretardovat a pak úplně zastavit ten obrovský, tu mašinerii propojenou, to je jako válec, který nás drtí, to je obrovský organismus propojený penězma, ekonomickýma zájmama, včetně migrantů, to všechno prostě je jeden obrovský odporný organismus, který my se na nás, který se na nás valí a v podstatě drtí ty země do té doby, než je úplně zničí. My to musíme zastavit a musíme to seč budeme v našich silách likvidovat. Je taky potřeba samozřejmě, aby mainstreamová média přestala valit na lidi tenhle ten hnus, aby prostě v těch redakcích i těch Seznam zpráv prostě nastala revoluce. My už prostě nebudeme propagovat různé uchylárny a podobně, nebudeme psát články, které prostě budou kecat lidem do života a budeme to vystavovat na titulních stránkách. Prostě jako je potřeba změna a právě ty pomocí vlastně SPD můžeme tuto změnu nastolit. Takže výborně. Moniko, my se ještě musíme domluvit, jak budeme dál pokračovat. Já jsem se chtěla zeptat, ano, budou tam ještě další nějací zajímaví lidé? No tak mají přijít samozřejmě z jiných krajů další oblastní vlastně koordinátoři, ale samozřejmě teď jako, co vám budu povídat, ty cesty jsou všude možně rozkopaný. Ano. Já osobně z Nymburka vím, že sem jezdí přímý vlak třeba zrovna do té České Lípy, do těch doxů, že jo, protože to je na jiný línii, ale tentokrát jsem musela jet autobusem s přestupem teda Mladý Boleslavy, protože všechno se všude opravuje, všechno je všude rozkopaný a opravdu není to jednoduchý cestovat dneska, ano, takže samozřejmě je tady taková trošku volnější vlastně doba dojezdu. Určitě. Není tady nic takového, jakoby, takže jestliže se někdo objeví, tak samozřejmě můžeme přerušit třeba to, co si budeme říkat i o Itálii nebo o jiných vlastně tématech, asi tak. Dobře, Moniko, takže já teď navrhnu, my bychom si dali, protože už jsme si zahráli jednu písničku, 10 minut si dáme takový oddych a za 10 minut se uslyšíme. Ty si také, protože si dorazila na místo a vlastně hned vysíláš, takže taky si to tam prosím tě nějak zorganizuj a za 10 minut se uslyšíme, budeme pokračovat. Velice ráda. Dobře, těším se za 10 minut, vážení přátelé. Vážení přátelé, jsme tady zpátky po krátké hudební přestávce. Voláme Moniku. Moniko, slyšíš Moniku nás? Moniku si zavoláme a já bych tady, než se dovoláme, tak abych opět připomněl, abyste se přihlásili na e-mailovou adresu Studia Kladno k odběru pořadů vlastně našeho YouTube kanálu a tyto pořady potom šířili. Dobře. Po sociálních sítích, takže... Ano, pošli to dál. Takže vážení posluchači, v to druhé půlce našeho pořadu s Monikou se podíváme na to, protože Monika je tady už týden, zda má přehled o tom, co se děje v Itálii, protože tady je docela vytížena a aby nám řekla, jestli jsou tam nějaké novinky. Než odjížděla vlastně před týdnem, jsme se bavili o tom, jaké represe byly vyhlášeny v Itálii a následně se tam konaly
protesty tak jako po celé západní Evropě, to znamená jak v Německu nebo ve Francii, tak tedy i v Itálii. A my se Moniky zeptáme, jak to tam probíhalo a jestli jí přátelé jí dali informace. A už tam máme Moniku. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se výborně. Super. Tak doufejme, že nebude naše spojení nikterak rušeno a budeme se moci věnovat tomu, co jsem já teďka nastínila. A sice, Moniko, ty když jsi odjížděla z Itálie, tak vlastně pak tam byly nějaké protesty. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli máš nějaké informace o tom, co se dělo, tak jako byly demonstrace v Německu, ve Francii, tak jsem se dočetla tedy, že i v Itálii. Víš o tom něco? Ano, samozřejmě. Já jsem před odjezdem sama se účastnila jednoho z protestů a jsou to protesty právě proti nařízení takzvanému COVID pasu nebo Green pasu nebo zelený certifikát, kde teda to nařízení vlastně omezuje vstup občanů do různých veřejných míst, jako jsou například restaurace, které, když teda se jedná o místa uvnitř, tak mohou být navštívena pouze právě s tím zeleným certifikátem, a to již od 12 let. Tak si představte rodinu, která by chtěla jít na pizzu s dětma, který mají třeba 12-14 let, nejsou nikdo z nich očkovaní, kolik by je teda ta pizza vyšla, jelikož budou samozřejmě potřebovat test, jo. Takže to je jeden z příkladů. Samozřejmě muzea, koncerty, festivaly, to jsem právě zrovna tady v Nymburce byla přítomna 7. v sobotu, to bylo vlastně den po tom nařízení, kdy to teda přišlo v platnost, tedy 6.8., kdy teda třeba takový festival, který jsem viděla já, a koncerty by nebylo možno navštívit bez teda toho COVID pasu, kdežto teda já musím říct, jsem to vyloženě užila, ten vzduch té volnosti, té svobody, viděla jsem ty rodiny, jak se všichni baví, naprosto úžasný, skvělý u řeky, různý stánky, koncerty, no bylo mi z toho opravdu velmi dobře, takže Moniko, to jsou bohužel, ano. Moniko, takže ten COVID teror pomocí těch kontrol nebyl tak naštěstí tak důrazný teda. No asi tam nebyl. Jako tam to, tady v Nymburce to organizovalo město a vůbec se tam jako nepožadovalo nějaká zelená certifikace jako vstup na tuto slavnost, která se teda pořádala v parku za hradbami, to jako absolutně nikdo neřešil, jo, musím říct, jako, že já jsem byla naprosto nadšená, opravdu musím říct, že jsem si to užila, a to je třeba zrovna pro mě to bylo velice důležitá věc, o nich třeba lidi tady ještě se to možná někteří neuvědomují, ale když už potom vy ty restrikce máte, a nemáte tu možnost třeba právě na to obyčejný, jak by se člověk řekl, nebo obyčejnou procházku s nějakým koncertem, jo, tak potom vám to samozřejmě, potom si uvědomíte spousta dalších věcí, ale to není samozřejmě jenom tam, jsou to samozřejmě různý sportovní kluby, já nevím, tělocvičny, no a nejhorší na tom je, že vlastně to chtějí i do škol, ano. Vlastně, těch 12 let, takže prostě studenti a tak dále, jo, a samozřejmě cílem je co? To je prostě nástroj skryté povinnosti očkování, ano, oni chtějí ty lidi donutit, aby prostě šli a očkovali i ty děti od těch 12 let, prostě snaží se ten normální život, běžný život těch lidí tak strašně moc tížit, aby prostě co nejvíc lidí vlastně se vzdalo. Ano, je to tak. A je to takový strašák, kde oni zastrašují lidi, protože to je na
účinný nástroj někoho vystrašit až téměř k smrti, aby byl podajný a nechal si všechno líbit, ale tady žádná pandemie není. Když se podíváš třeba na ty počty, potvrzené případy 197, jo, kolik lidí z toho skutečně, já nevím, cítí nějakou nemoc, nebo prostě má teplotu, nebo jsou tam nějaký aspekty té nemoci, tak přijde, že fakt jako oni na to velmi hřeší, protože ono se to nedá zpětně jakkoliv dohledat. A pak tam máš aktivní případy, to je přesně o čem já mluvím. Úmrtí s nákazou 0 v nemocnici plus 5 lidí. S čím všim tam přišli do té nemocnice? To je otázka. Sonio, ty si přesně mi tady připomněla velice důležitou věc, kterou já musím říct, která vlastně je dnes nabalena vlastně na tuhle tu povinnost té certifikace anebo toho, té propustky. Já tomu říkám propustka, protože de facto je to propustka. A když si to vezmeme tak nějak trošku logicky, ty si to nakousla a řekla si, kolik vlastně vůbec těch lidí pociťuje něco, takže to je přesně ono. Dostala jsem přímo informace od lidí, ano, který teda v tuto dobu v Itálii byli pozitivně testovaní. Ano? Ty lidi nemají vůbec žádný příznak. Takže na to, že jestli pak je to pravda nebo není, že to skutečně mají, to jsme si vysvětlili. Ale tady odchytávají tím, že oni prostě nutí ty lidi se testovat při každé minimální příležitosti, když teda někdo chce třeba jít i do kina a nebo tak. Takže oni je takhle odchytávají těma testama. Ty lidi vůbec prostě nic jim není a najednou prostě zjistějí, že jsou pozitivně testovaný a tím pádem oni a všichni blízcí musí jít do karantény, jo? A takhle to prostě padá do té pastě. No, přesně tak, Moniko. Lidé, kteří vůbec nic netuší, jsou náhle pozitivní. A ještě další věc, že tady ti lidé, kteří jsou tímto způsobem nějak pozitivní a neprojdou tou nemocí, jestli vůbec z toho mají někdy nějaké následky. A víme si, že ta varianta delta je sice, jako, že se šíří rychle, jo, ale v podstatě, co je to? Jako já řeknu rýmička. Sice se mi to slovo nelíbilo, když říkali, že je to rýmička, ale v tomhletom případě to rýmička je. Ano, to mě potvrdilo opravdu hodně lidí právě v té Itálii, kdy teda měli nějaký minimální symptom třeba plného nosu, kdy teda smrkali, takže tady vidíte, že dneska vlastně každý pozoruje každýho a při minimálním prostě jedním třeba odkašlání si nebo tohle, tak ty lidi se ženou vlastně okamžitě k doktorům a každý se jim jich straní a tak dále, takže tady opravdu v těchto případech se jedná vyloženě o, dá se říct, rýmu. A jestliže má někdo nějaké patologie, již nějaké nemoci, tak samozřejmě může nějaký třeba průběh mít jiný, ale takový člověk, když začne být okamžitě léčen, tak to pro něj také nebezpečné není. To mi potvrdilo několik lékařů, stačí prostě začít ty lidi léčit. Snadno dostupnými léky. Já myslím, že je to mnohem prospěšnější pro lidi, kteří mají právě tyto patologie, jak jsi zmínila, než se nechat očkovat, protože u mnoha lidí, kteří si prošli nějakými stády rakoviny a byli z ní vyléčeni, tak po aplikaci vakcíny je zde velké nebezpečí, že se jim ta nemoc vrátí. Já jsem tady opravdu teďko znova, já apeluji teda na to, já jsem naštvaná na tuto lživou kampaň, na tuto děsivou a teroristickou kampaň, řeknu opravdu tohleto slovo, jo, protože ty lidi jsou znásilňovaný. Já to řeknu, protože
mám kamarádku, která je onkologický pacient, pracuje ve školství v Itálii a byla donucena se nechat naočkovat. Ta osoba se naočkovat nechtěla, protože samozřejmě řekla, prošla si peklem, než se nějakým způsobem, že jo, dostala teda do toho, že se jí ta její nemoc umírnila, dostala se pod kontrolu a tak dále. Teď žije v teroru, že se jí něco vrátí a žije v něm opravdu doslova, protože od té doby jí nepřestává bolet hlava. Ano. Jo, samozřejmě. A ona tu rakovinu měla prostě v hlavě, jo, za nosem. Mm-hmm. Proto se taky nemohla nechávat testovat, protože někdo řekl, no tak se neměla nechat očkovat, ale měla se nechat testovat, jenomže ona se nemůže nechat dloubat tyčkou právě do nosu, protože právě tam byla operovaná, že jo, tam ji operovávali nádor a... Takže samozřejmě to nejde v jejím případě, takže tohle to prostě je něco tak neskutečného. Já cítím, ve mně se prostě míchá vztek bouří krev. S beznadějí. Jo? Ano, ano. Ať nechají tyto lidi žít laskavě, oni mají právo na život. Oni vlastně, to jsou zločinci, kteří je odsuzují k smrti. Řekla jsi to tak, jak to je, Soňo? Bohužel, tak to prostě je. Bohužel takovéhle věci musím říkat, já to tak cítím, a protože já aspoň mám nějakou zodpovědnost, ale ti, kteří ti píchnou tu injekci, jsou placeni od kusu a je jim úplně buřt, jo, komu jí dají. To je prostě odporná společnost, protilidská. Já myslím, že všichni by si to měli uvědomovat. Oni taky jsem slyšel argument, že přece... jako ti, kteří se neočkují, tak mají ty špatné názory, takže vlastně, když oni budou omezeni na svých právech, tak to není žádná škoda. Vlastně ti, kteří se očkují, tak ti mají to správné, jediné pro evropské smýšlení. Mně hrozně vadí, že se lidi háží do pytle očkovaní, neočkovaní. Nic mezi tím, že se bagatelizují jejich problémy, těch neočkovaných, že se tady lidi ničí, co se týká psychiky, protože to dilema, jestli mám jít ještě na druhou vakcínu, když mám vysoké protilátky. Opravdu to je všechno strašně náročné na psychiku. A lidé, kteří jsou pod takovýmhle stresem, samozřejmě podléhají dalším nemocem. A určitě. To jako to je vlastně takové, jak jsme říkali, otevřené dveře, do kterých pak vniká všechno možné. Takže je to situace velmi nepříznivá pro normálně myslící lidi a zvláště pak pro lidi, kteří mají, jsou více empatičtí, mají prostě nějaké problémy sociální a tak dále, protože, co si budeme říkat, těch sociálních problémů v této společnosti, která je jako člověk člověku vlkem, je jich spousta. Ano, málo kdo to zvládá. Já opravdu těch příkladů znám hodně, speciálně teda z té Itálie, protože tam opravdu ta kampaně silná, vyloženě říkám terorizující, a jsou lidi, který znám, který třeba žijí sami, jo, a mají, nevím, tamhle starost o třeba dceru, která pracuje ve zdravotnictví nebo ve školství, a co se týče vůbec vnuku a vnuček, protože samozřejmě potom kolují různě zprávy, protože jsou samozřejmě i zaplacení trolové, který právě terorizují za peníze ještě lidi a říkají, že prostě, já nevím, přijdou domů, odtáhnou tě, nebo prostě, že vezmou tamhle vnučku ze školy a napíchnou jí a že prostě nemusí vůbec se ptát rodičů, jo, a takovýhle věci. Takže já mám opět další kamarádku na práškách. Jo, včera byla zase další kamarádka u psychiatra přímo, protože opravdu na ní šly vyloženě panická hrůza, třes, už nemohla ani jíst z toho strašného stresu. Jo, takže tam prostě psycholožka jí vyloženě poslala k psychiatrovi, že na tom byla hodně špatně a je na práškách. Nedokáže se vyrovnat s touto situací, má strach o celou svoji rodinu. A ona žije sama, že jo, samozřejmě děti a
jsou, teda žijí jinde se svou rodinou, takže ona vlastně má tam tu televizi, jo, i když jsem jí radila už dávno, aby prostě se nedívala na tu televizi, jenomže zase má pocit, že třeba přijde o nějakou důležitou zprávu, takže samozřejmě na tu televizi se dále dívala a opravdu tady potom, speciálně potom, co vystoupil premiér Draghi a nazval neočkované vrahy, tak tam prostě se sesypala. Ano. No, je to velmi obrovské násilí, které je kladeno na, ty, na lidi a jak říkám, navíc separace, ta v tom hraje taky velkou úlohu, to, že lidi ano. se nemůžou združovat, že si nemůžou navzájem vlastně se podporovat psychicky, přesně to tak. je taky i v rodinách, teď víme, že vlastně už 2 roky se tady snaží co nejvíce prostě oddělit mladé od starých a nabourat rodiny, tak není to jednoduché. A v Itálii po vystoupení Draghiho chápu, že to bylo opravdu doslova a do písmene na prášky po tom jeho vystoupení. Je to zločinec. A bylo to cílené. Opravdu ano. to bylo cílené. Jo, jako to se nedá jinak vysvětlit a samozřejmě vidíme, že je to organizované, protože v podobném vlastně znění se několik dní před ním vyjádřil Biden. Ano. Jo, a samozřejmě potom chodí zprávy, že teda tyto vyjádření a ty jejich pozice emulují potom další, vlastně, jak bych to řekla, veřejně činný představitel, protože to nemusí být politici, to můžou být i třeba nějaký lidi známí, třeba, jasně. nevím, herci, elita. Zpěváci a tak ano. dále, elita ano. a tak dále, jo, takže je to v podstatě všechno řízené za tím jedním právě cílem té manipulace a Navíc tady ty lidi, kteří jsou vidět, samozřejmě, když vystoupí proti, mají jiný názor, tak jsou likvidováni. Že oni už v té televizi se neobjeví, nezahrají si ve filmu a tak dále. Jsou tady prostě jakési sankce proti nim a tady ta společnost těch správných loajálních elit, vlastně ty jedince s odlišným názorem vystřeďuje. Oni opravdu ano. potom mají existenční problémy, pakliže nejsou nějakým jiným způsobem, prostě nemají jiné příjmy, tak opravdu končí velmi špatně. Takže je to strach existenční, který vede spoustu lidí k tomu, že se z nich staly ty správné ovce, které přitakávají. Samozřejmě, že kdyby se situace změnila, tak oni okamžitě také mění názor, jo, protože je to pro ně výhodné. A tady ta účelovost, která vlastně formuje ten názor i té společnosti celé potom, tak bohužel je to špatné, je to vlastně ve výsledku negativní a člověk naráží do zdí, které jsou vytvořeny právě tady tou loajalitou a strachem. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že samozřejmě jedna věc je situace v Itálii, která je samozřejmě v tomhle tom vepředu a lidé si to víc uvědomují, u nás je to situace podobná, nicméně přece jenom si nedovolí v některých věcech tolik jako v té Itálii a tak jako lidé si tak jako žijí v nějaké té iluzi, že teda dobře, no v práci máme teda tu roušku a nějaký ten test a není problém přežít, a nějak jako se to dá přežít. Když se nám to nelíbí, tak si pustíme nějaký křiklouny, který tam něco vyřvávají, občas se porvou a máme pocit, jak jsme prostě úžasní a tyhle ty věci, ale v momentě, kdy něco tvoříte třeba, máte YouTube kanál a tak dále, tak prostě vám smažou zprávy za názor, protože jste se nesouhlasili se Seznam zprávama, jako se nám to třeba stalo. Takže opravdu ti lidé, takový ti obyčejní, kteří jsou tak jako s proudem, si neuvědomují, co všechno je čeká. V momentě prostě, kdy se nějak vystavíte prostě proti, něco děláte, něco tvoříte, což teda většina lidí není schopná, protože jsme se takhle bavili obecně, tak prostě narazíte. Ale spousta lidí žije v té své bublině a mají tady zatím klid, no.
Já bych k tomu něco řekla, jako ten pocit, který mám i po tom, co jsem se teda povídala s mnoha lidmi, je to, že tady tuto republiku zachránilo právě to, že budou volby. Takže se tady nepropagoval tak úplně silný právě, jak bych to řekla, právě nastolení, okamžité nastolení těchto nařízení kvůli tomu, ano, že každý ví, že by tím jakoby projel hodně. A ano, takže tím, že tady budou ty volby, tak si myslím, že lidi v tomto období zatím, jo, byli ušetřeni tak úplně tohodle toho nátlakového, jak bych to řekla, nástroje, který teda byl aplikován v Itálii, ve Francii, že jo, a tak dále. Takže to je jedna z věcí. Potom samozřejmě myslím si, že tady lidi jsou opravdu možná mají i jiný charakter a tak nějak tím, že tady není zas tak úplně velká nezaměstnanost jako v Itálii, jo, takže vědí, že kdyby prostě řekli svůj názor a přišli o práci, že velmi pravděpodobně tu jinou práci dříve nebo později najdou, tak ta situace v Itálii právě je naprosto jiná. Tam ty lidi se nechávají vydírat, protože absolutně neskutečné a nemají šanci sehnat jinou práci. Ano. Tam ta práce prostě není. Takže ano, jsou vydíratelní. Máš pravdu. Já jsem se dočetla třeba na Facebooku, že to byly právě zdravotní sestry, kterým bylo vnucováno očkování a oni řeknou, tak si najdeme jinou práci, půjdeme někam jinam, nebo jestli budete na mě tlačit, odcházím, protože tady je poptávka po zdravotních sestrách, takže to je určitě svým způsobem velká výhoda a jak se říkala, ano, i to, že politici říkají to, co jim doporučí jejich poradci, takže si dávají pozor na zobák, i když na druhou stranu se podíváme do Německa, kde je také před volbami a tam Angela Merkelová prostě pořád tlačí prostě k tomu utažení šroubů. Prostě tam jako to nehraje až takovou velkou roli, což je velmi zajímavé. Protesty tam jsou obrovské, brutalita policistů také, protože víme si, že tam bylo zatčeno 600 demonstrantů a dokonce jeden tedy přišel o život. Bylo to pod psychickým tlakem obrovským, to nepřežil. Takže to je taky zajímavý aspekt, že v tom Německu prostě ona si, Merkelová CDU, si stojí příliš v těch svých kramflecích a řekla bych, že se nebojí těch voleb, ona teda ví, že už končí, že jo, tak to je zase taky jiná situace, než třeba tady. Jiná situace. A já bych tímto apelovala opravdu na naše posluchače, aby si uvědomili teďkon to, co jsme řekli v posledních 5 minutách, protože teď je to tak, před volbama ty politici mluví takto, ale jestliže bude mít velkou sílu SPD, tak je jasné, že se tady nebudou nastolovat tyto nástroje, kdežto jestliže lidi nepůjdou k těm volbám nebo budou volit jiné strany, tak nikdo nemůže garantovat, co se stane druhý den po volbách. Ano. Ono, výborně jsi to řekla. Ono se taky může stát, že když ty volby dopadnou špatně, tak lidé, přijdete o všechny alternativní média a nebudete mít co číst a co poslouchat. A pak už skutečně se vás nikdo nezastane. Žádná lehkomyslnost není v těchto volbách na místě. Je to opravdu, jsou to zlomové volby, které je nutno brát velmi vážně. Já to říkám, my to tady říkáme celou dobu, protože ona ta politika, je to špína, když to řeknu. Ano, je to špína, ale také je to umění domluvit se. A to dokáže jenom málo kdo. Ano, je to pravda. Já jsem tady viděla, že začali chodit další lidi. Myslím, že jsem poznala oblastní koordinátorku klubu Varnsdorf. Tak já bych se možná zeptala. Ano, určitě. Jestli by nám chtěla něco říct. Ano, může pozdravit Svobodné rádio, jeho posluchače.
překvapilo, jak napsal. Ahoj, ahoj. Zdravím všechny. Ahoj. Já jsem teď tady naladěná na Svobodný rádio. Přímo. Ahoj. Určitě. Takže já jsem tady v přímém přenosu políbená. Já jsem tě už představila, že už jsem tě viděla a zahlédla. Je všechny. Chtěla bych tě poprosit, jestli by si nechtěla říct teďkon s přímým přenosu něco, cokoliv. Třeba ano. O volební kampani nebo o situaci, která třeba je v tvém kraji. A my se budeme prát s Pirátama, myslím si, že doufejme, že pozitivně, i když dneska slovo pozitivně je zřejmě špatný, ale hlavně přeju všem do Itálie, aby to tam dali, protože tam bojujete taky teda perfektně a my se z vás bereme příklad, takže to je jakoby OK. A my tady bojujeme taky za nás, za všechny a doufám, že to vypadne dobře. Mm-hmm. Věříme se, furt jdeme spolu, pořád. Je to skvělé, takže teď tě slyšeli posluchači Svobodného rádia, takže já ti děkuji za tvůj příspěvek. No, takže já už tady vidím nad ohýnkem, jak se tady pečou buřty a káva se dělá a je tady, začíná být tady velmi zajímavá osazenstvo. Teď ano, a nálada dobrá. Ale tak zase, aby jsme, když už jsme tady, tak aby jsme měli taky nějaký zase další vstup. Já třeba zrovna s touto Danou Fabriovou si často píšeme, ona velice dobře komunikuje, takže různě i probíráme veškeré právě situace. Jak jste mohli slyšet, tak se právě hned zmínila právě o té Itálii, protože to hodně sleduje a mluvíme právě o tom, jak se co kde dělá, takže... Taky ano. Si myslím, že je to osoba na svém místě. Mm-hmm. Určitě. Moniko, řekla bych, že Léga v mnohem může právě ukázat cestu, co se týká práce s mladými lidmi a vůbec má to pěkně propracované, takže v určitém směru lze považovat Légu za takový nějaký mustr, jak by se měli, čím by se měli tady řídit právě třeba ty okresní skupiny, organizace a tak dále. Já bych jenom řekl, že dodal bych, že SPD má poměrně taky docela dost mladou základnu, což nelibě neslo na srazu Svobodného rádia také spousta sluníčkářů, protože oni mají takovou tu představu, že voliči SPD jsou takový ty chudí, staří, hloupí, nevzdělaní a tak dále, ale není to pravda. To máš pravdu, ano, mluvila jsem o tom právě včera s několika lidma, který právě měli tyto informace od jiných lidí, co si kdo kde povídá a byli velice překvapení, že třeba se mezi SPďáky dostal člověk, jako je třeba Jaroslav Bašta. Ano. Tak je to jedině dobře, protože to je člověk, který má obrovské zkušenosti, byl ministrem v Rusku, na Ukrajině, v Tádžikistánu a i v politice jako takové, tak si prošel různými stupni řízení. Je to člověk moudrý, je to spisovatel, který napsal krásné knížky a je to prostě člověk, který něco znamená, že jo, je to špička intelektuálů České republiky. Já jsem velice ráda, že jsem ho včera poznala lépe, protože jsem seděla u stejného stolu, takže jsme si povídali a udělali jsme si fotku, protože jsme spolu ještě neměli, takže mám vzácnou fotku do sbírky lidí, kterých si vážím. Takže opravdu musím říct, nejsou to moje domněnky, jak už jsem řekla, ale poslouchám a mluvím se spousty lidma, proto právě, aby si člověk udělal taky nějakou představu o tom třeba, jestli je i někde něco potřeba zlepšit, že? Já ještě, abych ho trošičku zličtila, když jsem ho tady tak jako vybarvila v takových těch politických úrovních, tak Jaroslav Bašta je úžasný houbař a velký milovník zvířat, koček, které má velmi rád a popisoval mi právě, jak je pozoruje
A bylo to opravdu velmi zajímavé. On totiž dokáže pozorovat a poslouchat. A tak jako je to takové v té souvislosti trošku zličtění tady toho velkého politika v České republice. Uh-huh. Ano, já jsem velice ráda, že i tací lidé právě jsou předmětem těch nelibostí těch sluníčkářů, ano, že prakticky nemohou nijak argumentovat. Ano, já bych řekla, že je to vlastně jeden z lidí, tak jako Ivan David, který může pro SPD, pro tuto zemi ještě mnoho udělat. Proto já jsem ráda, že se rozhodl tak, že bude kandidovat jako lídr, myslím, že to za Pardubický kraj, nevím přesně, ale myslím, že ano. Ano, ano, ano. Jo. Takže on ještě udělá spoustu práce. Ano, jako já jsem opravdu velmi šťastná, že se mi podařilo na ten srpen sem přijet právě v tomto období předvolebním, protože mám ten pocit a tu chuť opravdu se nějakým způsobem toho všeho účastnit a pokud možno pomoct. A opravdu pro mě je to velice důležité, protože já nevím, jestli se opakují nebo ne, ale vemte si to, že já žiju v zemi normálně, kde spousta našich svobod už neexistuje. Ano. Je to tam jiné, jsou tam jiné věci, samozřejmě něco je tam v dobrém, něco je tam v horším, tak jako všude, ale takový zrovna tyhle ty dnešní základní práva vůbec toho pohybu a všeho, kde tady nás taky samozřejmě i v České republice nějakým způsobem se snaží manipulovat, ale ještě opravdu to nedošlo do takového silného a konkrétního způsobu, tak jako se to stalo vlastně v Itálii, konkrétně od toho 6.8. tohoto roku. Takže opravdu já vidím šanci reálnou v tom, když ty lidi opravdu prozřou a budou teda to SPD volit, že mají tím pádem garanci toho, že jim bude určitě líp a že se nebudou muset tolik omezovat, ano, jako kdyby to v těch volbách nedopadlo dobře. Ano, jde o to, že tady je násilně ničená naše identita. A SPD, tak jak to vidím, jak znám program, bude dělat všechno proti tomu, abychom tady měli takové omezování a takové, oni nás chtějí doslova ubít. Takže je ten moloch, o kterém jsem mluvila, toho nového světového řádu, je potřeba se tomu bránit. Přesně tak. Takže Moniko, já jsem ještě se chtěla prosím tě zeptat, jaký je dneska program toho, na tomto setkání, co vlastně, o co tam všechno půjde? No tak, jelikož se tady setkají SPDáci prakticky odkudkoliv, jo, není to opravdu sjezd nebo sraz lidí z jednoho určitého kraje nebo z určité buňky, je to takové, dá se říct, sraz opravdu všech, odkudkoliv. A je to právě taková, jak bych to řekla, setkat se, právě ta normálnost, jo, té možnosti toho setkávání se právě tamhle třeba zrovna u ohýnku a s tím opečeným buřtem a s tím točeným pivem nebo s tou vodou a probírat prakticky své zkušenosti a různé vlastně věci a názory, se kterým se každodenně setkávají a třeba se i poučit, že někdo třeba má nějakou situaci jinou anebo podobnou a třeba dokázal nějakým způsobem najít řešení, takže to bude samozřejmě o tom předávání si informací, ano, ano, ale hlavně o přátelení, o přátelství a o tom, že sice žijeme v době velmi omezené, ale našel se prostor. To,
Je to takovej ten prostor pro tu normálnost, pro ten život mezi přáteli, který se mají rádi, který se uznávají. A já to tady pozoruji, já tady chodím takhle předtím, teď tady prostě pozoruji, opravdu vidíte ty lidi s tím úsměvem na tváři, vidíte, že opravdu to působí velice pozitivně, takhle se setkat s lidma, se kterýma se třeba nepotkáváte každý den, protože vám přijedou i z jiného kraje, ale můžete se třeba setkat, nebo v minulosti se ty lidi setkávali mnohem častěji na různých akcích, že jo, které potom samozřejmě byly zakázány, takže opravdu si toho ty lidi váží, že teda konečně se nějakým způsobem dokázali sejít. Jo, je pěkný počasí, je fakt teplo, svítí sluníčko, takže je to naprosto úžasný. Já jsem strašně ráda, že jsem prostě měla tu možnost sem jet a že my jsme se takhle zařídili s tím rádiem, protože jinak já jsem samozřejmě počítala, že bych přijela do redakce, ale zase jsem si řekla, že by toto mohlo být trošku zase jiný vysílání, trošku jiná, jiný způsob, styl a že by se to mohlo líbit. Ne, já si myslím, že to chtělo udělat takovou změnu, já jsem to říkala hned na začátku a také jsem ti chtěla ještě říct si něco o Itálii, která je dneska tady u nás. Určitě tam máte také pěkné teplo a tady na Braškově, kde teda máme naše studio, tak bylo celý den pěkně teplo a teď do toho zapršelo, ale velmi silně, byla bouřka, i když těch mraků nebylo mnoho. Já jsem šla ven a dívala jsem se, odkud vlastně jako se to bere, že takhle hřmí. A pak se spustil déšť a v tom teple a já, když jsem teď o přestávce jenom šla něco udělat ven, tak jsem myslela, že jsem v prádelně. A ten moment jsem si říkala, ano, máme tady Itálii, to je přesně ono, ta vysoká vzdušná vlhkost a teplo, možná v té Itálii je ještě větší, ale i tak to bylo takové, že to člověka přímo bouchlo přes nos, jak bylo horko a vlhko. Velmi, velmi zvláštní. To si dokážu představit a jsem velmi ráda, že jsem si to nemusela zažít, protože to se přiznám, že nevím, jak bych teda přežila tento týden v té Itálii, no samozřejmě vím, pod klimatizační jednotkou já a králík, že jo. Ano. Tak jako skoro každý léto, jenomže tento týden byl velice náročný, co se týče teplotně a opravdu ty teploty místy dosahovaly 48 až 50 stupňů, jo. Ano. Takže to je pro mě nepředstavitelné. Ano. Takže já bych byla odsouzena se sama zavřít do karantény pod klimatizaci a zůstat tam ve stínu já a králík a čekat, až přijde podzim. Ano, ona teďka nastává taková situace, že vlastně lidé budou jezdit z Itálie sem, aby se trošku ochladili a aby přežili léto v poměrně příjemné teplotě. Na rozdíl od toho, že dřív se jezdilo ohřát do Itálie, tak to už potřeba není. Je pravda, že to moře samozřejmě tady zatím ještě nemáme. Doufejme, že teda nebude, ale protože to by bylo takové zajímavé. Ale je to paradox. Ano. O tom jsem chtěla mluvit. Je teda fakt, že teda co mluvím se spoustou Italů, tak ty jsou více třeba některý lidi zaměřený spíše na jezera třeba, jo. Mm-hmm. Takže co se týče jezera, no tak to by si tady přišli na svý, že jo. Ano, akor. To tady máme. U Máchova jezera přímo. Ano. Takže to je skvělé, docela vám závidím ty buřty. Říkala jsem si, že taky a musím nějaký... A vůni to je, že ty bych vám mohla poslat tu vůni toho dřeva a toho buřtíka, no. Já to samozřejmě tady budu, teda ty vepřový buřtíky tady budu akorát cítit, protože to nemůžu, ale musím říct, že teda ta oblastní koordinátorka Martina Lejnerová České Lípy na mě myslela a dojela a koupila mi kuřecí párky, aby mi je taky nad tím ohýnkem udělali, takže jsou úžasný ty lidi tady. Takže nezůstaneš ohladu. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, jestli ta akce, na které právě teďka jsi, ti nějakým způsobem nepřipomíná právě takové ty sjezdy Legy v Itálii. Ano.
Máš pravdu. Já když jsem to pozorovala, ty přípravy, tak jsem si řekla, hele, to mě něco připomíná, něco, co už opravdu hodně dlouho mi chybí, a to je to, že když jsme se teda my z těch různých měst a městeček, ty ligy, scházeli na třeba nějakých těch veselicích, lidových veselicích, víš, jak jsme se o tom bavili, ano, v Itálii, že je úroda třeba čekanky, tak se udělá prostě festival, udělá se stánek a teď se tam dělá třeba právě, já nevím, nějaký, já nevím, třeba rýže s čekankou a takový, jo, a nebo prostě něco dalšího, jako to jsou tak pěkný akce, kde prostě ty lidi se sejdou a povídají si. Ano. Jsou v kontaktu. Ten kontakt, to je něco tak úžasného, že opravdu, když to chybí, tak to chybí hodně. Ano. Je to tak, že jsou to akce, na které se potom vzpomíná, protože na co už by člověk v životě měl vzpomínat? Vždyť právě to společenství lidí, když si rozumí a je jim spolu dobře, tak to je něco tak příjemného a potřebného k tomu, aby navzájem se lidé obohacovali, protože při takových setkáních se dozvíš spoustu věcí, a které tě inspirují, je to inspirující de facto. Spousta věcí se tam řekne, narodí, nebo víš, dostane ten podnět k něčemu. Prostě to obohacení je důležité jednoho druhým. Je to moc fajn a říkám, mrzí mě, že tam nesedím s vámi, bylo by mi tam také prýmá. A tak třeba někdy. Ale my se uvidíme na akci v Příčovech. A to bude za týden, de facto od soboty za týden, tak já doufám, že tam dorazí i naši posluchači a naši přátelé, rodina Svobodného rádia. Už jsem to dlouho neříkala, rodina Svobodného rádia, ale je to tak, já to vždycky cítím. A určitě přijďte, vážení a milí přátelé, protože my potřebujeme vaší podporu, bude jí tam potřeba, bude tam spousta lidí, s kterými třeba se nechcete setkat, tak jak nám bylo řečeno, ale budeme tam my a budete tam vy a to je podstatné a já bych vůbec tím začala zase takovou další etapu, že jako vždycky po těch našich srazech Svobodného rádia, tak tohle je takový velmi důležitý impuls, že se tam uvidíme. Budou tam různé stany, různé skupiny, my se tam přeci můžeme sejít v nějakém okruhu a můžeme si popovídat a může nám tam být spolu dobře. Moc se na vás těším. Já bych tady apeloval, že samozřejmě ty Příčovy, to je vlastně takový specifický setkání, který vlastně může nějak fungovat. Ale jestli chcete, vážení posluchači, aby ještě byly teda srazy Svobodného rádia, tak to znamená, aby se změnila politická situace, to znamená, aby mohly být prostě akce bez nějakých kontrol a tohodle, maximálně teda dobře s těma rouškama. Jo, to je ještě tak smysitelný. To mluvíš o uzavřených prostorách. Já mluvím o uzavřených prostorách, ale vůbec jako, protože oni mají tendenci, že jo, i do těch venkovních prostor se také různě, aby to podmiňovali, tak je potřeba prostě podporovat SPD, šířit naše pořady, protože jestli to nebude a ty volby dopadnou špatně, tak se taky může stát, že prostě už se jen tak neuvidíme, protože ty srazy nebudou možné. Mm-hmm. Já to prostě říkám velmi natvrdo, je mi to nepříjemné to říkat, ale opravdu by se spousta lidí mělo probrat. Nestačí jenom volat do rádia a říkat, jak je to krásné, já vás rád poslouchám. Je potřeba opravdu začít něco dělat. Já myslím, že je tam naděje. Podívejme se třeba do Dánska, kde od zítřka se nemusí nosit náhubky ani ve veřejné dopravě. A ono to jde, když se chce. Takže je to o nás. Jo, říkám, jedna z cest je tady objednat si ten zpravodaj po tom mailu, jak jsem o tom mluvil. Já vím, že se opakuju, ale je to potřeba prostě šířit informace a tak dále.
Dobře, Moniko, pomalinku se chýlíme ke konci. Od 19 hodin pojede studio Berlín se Zdenkem Chytrou, takže ještě prosím, jestli máš něco na srdci, máme chvilinku, prosím. Mám ještě něco na srdci, já bych sem vám nějakým způsobem, vám všem, i našim posluchačům, i vám ve studiu chtěla udělat takový menší dáreček a to poslat vám tu dobrou náladu těch lidí, kteří tady zrovna jsou, takže bych je poprosila, aby vás všechny pozdravila, abyste je slyšeli, jo? Ano. Takže jestli můžu teda. Určitě. Takže já ještě jednou děkuju tady Jardovi Foldinovi a vám všem, kteří jste tady, takže jestli můžete pozdravit posluchače a Svobodný rádio třeba jenom jednoduchým ahoj na hlas, tak ať to taky slyší. Takže můžeme? Ano. To je skvělý, skvělý. A děkujeme. Já jsem úplně nadšená, že jsem opravdu tady. A ano. Tak jdu na toho bušla. Je to bezvadný, všichni jste tam prostě skvělí a co jinýho říct, než že bychom si přáli, abychom tam byli s vámi a mohli to procítit všechno a ochutnat všechny dobroty a prostě si to tam s vámi prožít. Takže asi takhle. Moniko, my se uslyšíme příští týden. Ty tady budeš ve studiu, to už můžu našim posluchačům slíbit, že sem přijedeš a že tady uděláme takový standardní pořad o nestandardních věcech. Takže to už se moc na to těším a pak vlastně další den budou naši posluchači mít možnost s námi se částečně říkám, protože nevíme všechno, jak se bude vyvíjet, ale budete s námi v Příčovech taky, i pokud byste tam nedorazili, tak tady přes Martina, veď Martine? Budou živé vstupy, takže s lidmi, kteří mají co říct. Výborně, takže já doufám, že takhle všechno se bude vyvíjet. Jinak, Moniko, Itálii jsme dneska moc neprobrali. My ještě také ze studia zdravíme Davida Pilony, který také vysílá s Monikou a dneska je teda v Itálii a pečuje tam o králíčka. Ano, a snaží se přežít to vedro. Ano, a není to jednoduché. Tak můžeme slíbit našim posluchačům, že samozřejmě v tom příštím pořadu, až budu teda přítomná ve studiu Kladno, tak se samozřejmě do té Itálie podíváme a dáme jim informace, na které jsou zvyklí. Dobře, takže já děkuju mnohokrát, Moniko, za ten přenos z Dokes, protože to je zase takové prostě odlehčení a hlavně v prázdninách je to velmi, myslím, milé. A jak říkám, uslyšíme se za týden. Ty budeš mít ještě ve středu v podstatě tam také nějaký ten svůj pořad. Dobře. Samozřejmě. Vážení a milí posluchači, pomalinku končí pořad Studia Kladno a Studia Itálie s Monikou Pilony, která toho času je tady u nás v České republice a je velmi aktivní právě v kampani SPD, pomáhá na stáncích a jak jste mohli slyšet, je opravdu zapálená a je vynikající reportérka. Já děkuji mnohokrát, Moniko. Také děkuji Martinovi. Není zač. My pomalinku se s vámi loučíme a budeme předávat vysílání do Německa, kde se dozvíte aktuality tohoto týdne. Je to síla, takže si to nenechte ujít a zároveň zdravíme i Zdenka Chytru a přejeme mu příjemné vysílání. Mějte se moc fajn, těšíme se na vás a v podstatě tedy já ještě pak bleskovými zprávami. Mějte se a naschledanou, naslyšenou. Naslyšenou. Ahoj Moniko. Ahoj.